Do letošní noci kostelů se zapojilo více než 1000 kostelů, kaplí a modliteben. Kostel narození Panny Marie v Trutnově zval na bohoslužby, komentované prohlídky a koncerty. Od 7 večer zpíval pěvecký smíšený sbor Chorea Korkontíka. V repertoáru měli jak náboženské písně, tak třeba něco z tvorby Voskovce, Ježka a Vericha. V kostele se vždycky krásně zpívá, možná s tím naším zpěvem to bylo horší, ale nám se zpívalo hezky, protože v kostele je krásná akustika, to se nedá s ničím srovnat. Zájem byl také o prohlídku 63 metrů vysoké kostelní věže. Jsou v ní ukryty 4 kostelní zvony a z jejího vršku je výhled na celý Trutnov. Kostel narození Panny Marie slouží věřícím, kteří se hlásí k římskokatolické církvi. Ta je v převážně ateistickém Trutnově nejčastějším vyznáním. Pokud bereme věřícího jako pokřtěného, tak jich je samozřejmě víc. Tam bych si dovolil tvrdit o nějakých 50, možná 70%, ale pokud se jedná o takovou tu skupinu, která vytváří ten základ té farnosti, tak zhruba do 500 lidí. Bohoslužby se tu v zimních měsících slouží každý den. Přes léto každou neděli od 9 ráno. Denisa Gumbírová, Televize Drak.